Zde se nachází domov seniorů. Z obce Všestudy jsme dále pokračovali alejí k zámku Eltrusy. Prošli jsme si romantický zámecký park. Budované partie parku se měly tvářit jako dílo přírody. Vše je pak doplněno zahradní architekturou v podobě mostků, pomníků, pavilonů. Zámek Nelauzeves nechal vybudovat šlechtic Florian Griesbeck 1504 až 1588, který byl osobním tajemníkem a blízkým rádcem císaře Ferdinanda I. Když v roce 1588 Florian zemřel, zámek zdědil jeho syn Blažej a stavba zámku tak mohla pokračovat až do roku 1614. V roce 1623 se rodina dostala do finančních potíží a tak byla Florianova vnučka Veronika nucena prodat zadlužené panství Polixeně z Lobkovic 1566 až 1642. V roce 1948 byl zámek zkonfiskován a v 70. a 80. letech využívala jeho prostory Středočeská galerie. V roce 1993 byl v rámci restitučních řízení zámek vrácen rodině Lobkoviců. Thank you.
Pod zámkem se nachází rodný dům Antonína Dvořáka. Tento dům také vlastní rodina Lobkoviců. Kostel Nanebevzetí Panny Marie a svatého Václava.